Ahoj malířky a malíři, týden utek jako voda a je tu další díl domalováno. Venku je krásně, tak to nebudem zdržovat a pojďme na to. V antistresovém kalendáři mám tenhle obrázek malovaný pastelkama Carioca Tita. Já je teprve je testuju, byl to první obrázek s nima a na první dobrou musím říct, že nejvíc mě na nich baví, že jsou pružný. Já nevím, jestli to uvidíte, ale oni fakt jdou ohýbat. Což je docela srandovní a v té ruce se chovají jako živý a kreslej celkem poměrně dobře. Poprvé jsem sáhla do hudebních omalovánek a tady jsem pro změnu testovala pastelky Tempus a na pozadí jsou použitý prašný křídy Easy. Tak, tady nám to trochu žere barvy foťák, ale to nevadí. Z Gelatos jsem si pohrála v oblakových omalovánkách. Tady krásně je vidět některé perleťové odstíny, ty do zlata. Tady většinou na ty hudební nástroje jsem je použila. A konkrétně paseky nad jizerou. Potom jsem do oblakových omalovánek sáhla ještě jednou a tentokrát jsem si opět vzala pastelky Tempus. Docela jsem s nima spokojená, určitě uvidíte recenzi. A na obláčky jsem použila temperky, bílou temperu od Crayoli. A myslím, že to celkem dopadlo dobře. Rokytnice nad jizerou. Zase jsem trošinku se posunula v piktuře, v leporelový omalovánce. A tady ten pohádkový kousek se Sněhurkou a sedmi trpaslíky jsem kreslila hlavně krajolou a pastelkama Iroiten. Mám dvě sadičky, dvě platíčka a kreslilo se mi s nima moc příjemně. A omalovánka Once Upon a Time. V českých antistresovkách jsem použila pastelky Adele. Taky docela příjemný překvapení za pár korun pastelky a byla to konkrétně antistresovka dvojka. V omalovánkách Pušín opět tempusky pastelky a kočičky jsem vyvedla takový nějakým pokusu o duhu, takže to jsou Pušínky. Poprvé jsem konečně taky pokřtila omalovánky s vůní jara. Tady mě štve, že nám foťák žere to žlutý pozadí. Na pozadí jsem používala Kohinoor Magic, silný pastelky, ty trojhraný. Obrázek srnečky, kytičky jsem vybarvila pastelkama Biano a na obrysy těch kytiček Crayola fixy a tečky jsem dělala poskou a fixama z Lidlu třpitivejma. Já nevím, jestli je trošičku vidět, jak se to třpití, snad jo. Tak a poslední obrázek, tady jsem teda neukázala vám, jsou to tyhle ty omalovánky z vůní jara od Dáši a poslední obrázek je prvotina v Menuetu. A včera jsem si užila prismičky a jenom bílou gelovku tady na ty detaily, na kytičky kočkám na hlavě. Tak. Menuet de Bonheur. Tak jo, to je všechno, co jsem tenhle týden vybarvila. Vy se mějte krásně, malujte a u dalšího videa se těším. Ahoj.